paralelo. Ja som zistil, že má modré oči. Kto tady z vás má modré oči? Ukáž. Tady jeden lemur, jak se jmenuješ? Teda, já myslím, že zasloužíte velikánský potlesk všichni, co tady dneska v zoologické zahradě běžíte pro lemury Sclaterovi. Je to správně. Takže velikánský potlesk pro vás. Zatleskejte si, protože děláte opravdu krásnou věc. A odpočítáváme všichni. 3, 2, 1, lemur! Dne 30.8. jsme v areálu Zoo Ostrava pořádali již třetí ročník charitativního běhu a tentokrát pro lemury. Tuto akci jsme pořádali jako každoročně ve spolupráci se Sdružením sportovních klubů Vítkovice a letos se běželo na 3 certifikovaných tratí na 480 metrů, na 2,5 km a 5 km. Letos se nám dokonce povedlo vyprodat plnou kapacitu běhu, kdy v krásném areálu Zoo Ostrava běželo celkem 1200 běžců. A vlastně ta částka, která se nám povedla vyzbírat, bude použita na podporu záchranného projektu Sahamalaza. Sahamalaza je jméno národního parku, podle kterého byl ten projekt pojmenován a nachází se na severozápadě ostrova Madagaskar. Madagaskar je vlastně jedinečnou přírodní oblastí, kde se nachází 90% endemických druhů savců, což znamená, že se nevyskytují nikde jinde na světě a ještě větší číslo je to pro místní obojživelníky a plazy. Kromě našeho běhu, každý návštěvník Zoo Ostrava přispívá na ochranu vybraných druhů živočichů také pomocí projektu Koruna ze vstupu, kdy z každé prodané vstupenky putuje 1 koruna na speciální účet, který je určen na podporu vybraných projektů, do kterých je Zoo Ostrava zapojena po celém světě a které si vytyčili za cíl ochranu místní přírody nebo ochranu místních druhů živočichů a rostlin. My vlastně tím, že jsme organizovali tento běh, podpořili jsme ochranu lemurů, tak jsme dali jasný signál, že nám, Čechům, Ostravákům, ale všem lidem, kteří se toho běhu účastnili, není tato příroda lhostejná. A my jako zoologická zahrada si moc vážíme všech běžců, kteří se do tohoto běhu zapojili. Záleží jim na přírodě, záleží jim na zvířatech nejen v areálu zoologické zahrady, ale i v místě jejich výskytu, kde ta zvířata třeba už nám mizí pod rukama. Tak my vám děkujeme a budeme se těšit příští rok na běhu Zoo Ostrava pro dalšího z ohrožených druhů živočichů.